Ahoj, váš přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry farmářů v průvodce alias Rádce neřád. Já jsem se zase díval na modhub a našel jsem tam vlastně 3-4 mody, takže aby řeč nestála, my jsme měli nějaký koloběh tady života, tak si zase ukážeme dneska 4 mody, které mě zaujaly a které si myslím, že by vám mohly na vašich farmicích celkem pomoct. Začnu takovým tím klasickým, stále se mě ptáte ještě pořád na ten sklad a ty palety, boha, ten taky, ale hlavně se mě ptáte na ten sklad na tu cukrovou řepu, potažmo na ty brambory. Já tam ty odkazy samozřejmě dávám, odpovídám, ale objevil jsem teď novej na modhubu, který se nachází vyloženě celý na modhubu, který je v podstatě designově, řeknu, hezčí, tohle je ten klasický, na který se mě často ptáte, odkazy jsou v popisku následujících videí. To si musíte jakoby dohledat zpětně, to nemůžu takhle to, ale dá se podle názvu a tak dále. No ale to bylo se tady sice dražší, ale potažmo podstatně hezčí. Takže ten já si třeba dám teď jenom takhle, aby jsme si to všechno preventivně ukázali. Tak ten si postavím třeba zde. A pak další věc, kterou vám dám odkaz, tohle to na modhubu není, ale já si myslím, že tady to je velice užitečná věc a to je sklad na, on to vypadá jako ten seník skoro, co jsme měli, ale to je sklad prosím pěkně na kameny. Myslím si, že kameny, člověk když má víc polí, tak těch kamenů je fakt hodně a já třeba osobně mám furt problém kam je dávat a ukládat a myslím si, že sklad na kameny je hodně dobrá věc. Za prvý už jenom to, že budete moct přeměnit tam automaticky distribuci na to dělání vápno, čili automaticky se vám začne dělat vápno a dá se to zase kombinovat. Může být, nemusí. To jsou takový dva první módy, který najdete na modhubu. Respektive na modhubu najdete jenom ten na cukrovou řepu, potažmo brambory vlevo a ten vpravo budete mít odkaz pod videem. Samozřejmě tyhle sklady by si to chtělo asi vyzkoušet, takže já už mám tady připravený ku příkladu brambory. Sedneme do brambor a uvidíme, jak se to chová, potažmo jak to funguje. Ale tady ty sklady, já vím, že jsou vděční, že hodně poptáváte, protože brambory cukrová řepa se pěstuje často a opravdu v originále nejsou žádné sklady. Teď už se to samozřejmě zlepšuje postupem času a tenhle ten vypadá jakoby víc originálně, mohl být trošku teda táhlejší za mě, ale nic proti ničemu. My brambory vysypeme, bude tam nějaká animace toho pásu. Člověče, je tam animace toho pásu, jo? Tak to vypadá hezky. Takže tohle je to určitě lepší, on taky podstatně dražší, jak říkám. Ale samozřejmě vyřeší vaše problémy stejně. Dobrý, ještě zajedeme z druhé strany. Zkusím to vyložit. Myslím si, že si ho i na ekofarmě postavím a opravdu jenom ho nechám na brambory, no. Na řepu si nechám tam ten, co mám, ten bourat nebudu. No a tady by se nám brambory měly teda samozřejmě logicky postupně spouštět. Hele, je to dobrý, má to i tu animaci, vypadá to fakt pěkně. Pěkný sklad, hodně pěkný sklad. Palec hore. No, tady máme teda na ty kameny, což teda je taky tak by celkem pěkně udělaný, ono se to nezdá na první pohled, ale vypadá to fakt dobře, se podíváme na R-ko, nic to nedělá, dobrý, ale kameny, nebojte se nic, všechno má neřád připravený, skočíme pro kameny, vysypeme tam kameny, no uvidíme, jak se to chová. Tak to asi bude chtít aspoň nacouvat asi, ne, nebo či? Či, tam nevidím trigger, že jo, tady vidím akorát tohle, ale tak předpokládám, nejdřív se podívat taky do těch továren, jak to vypadá, to bude někde na konci. Zpracování ovoce, to určitě není, tak ono se to jakoby takhle asi nechová jako sklad multi, aha. Kam se to nechová jako výrobní budova, ale jako vyloženě sklad. No počkej, takže to uděláme takhle. Jo, ale jde to opravdu, stačí na SM. Měl by tam být 22 500 litrů kamenů. Ukáže tam animace opět toho kamene, že se plní. Ale fakt, že jo, člověče, to je. Tam teda škoda, že to nejde. Nejde. Že to nejde distribuovat, že to je opravdu jenom sklad. Ale teď mě napadá, jak se to z toho skladu. Jo, tady už to vidím, najedete si pod tohle z toho. Teď jsem si právě říkal, jak to z toho skladu. Jo, to celý. Jak to z toho skladu dostanu? A už to vím, jo, animace se plní. A tady si najdete. Myslel jsem teda, že to půjde automaticky třeba distribuovat do té stanice vápna, hele, do rohu, někam do mapy, úplně nádherně, pěkný, vypadá to fakt hezky, taková boudička, že jo, ten skladu, ale moc se mi to líbí. Opravdu hezky, vysypete kameny a neřešíte. Za mě dobrý, s těma kamenama je celkem problém, teď už se mi to začíná celkem líbit. Na to vápno hlavně, no a tady si předpokládám, že když si najdeme
tak dostaneme zpátky to, co jsme tam nasypali. Přesně tak. Dobrý, takže tady ty dva mody, jak říkám, no a teď se podíváme na to zajímavější. Objevila se tam nový výrobní řetězec, výrobní nový produkty, takže ty jsem si hned stáhnu. Opět to bude v popisku, je to celý pak, jsou tam k tomu i prodejní budovy, je to všechno jenom v tom balíčku, stačí opravdu, ani se to nemusí rozbalovat. Úplně luxusní a úžasný mod pro začátečníky i pro neřáda. Stačí jenom překopírat do složky moc a nic neřešit. Máte tam opravdu ty prodejní budovy, všechno, co teď tam ukážu, tak se nachází v tom jednom balíčku. No. A co tam v tom balíčku teda máme? Samozřejmě tady to začne. Jsou tam, on je takový trošku zmatečný ten balíček, nebo zmatečný. Oni jsou tam budovy za 50 tisíc, ale jsou stejný. Tam jde o to jenom, že to je styl. Tady můžete vidět třeba Alpine Style, že to je jo, Barn Medium, že do Ameriky, když si to bude dát na ekofarmu, nebo do Francie, že jo, tak francouzská. To se mi jako líbí, že to je, že je myšleno, na jaké farmě to budete stavět. No a teď oni jsou stejný. Jde o to, že ty za 50 tisíc obsahují všechno. Čehož nejsem úplně fanda, ale rozumím, že někomu se to třeba může líbit, já jen tak na ukázku, hele, když jsem takhle plásnu, tak jsem sem vlastně postavil továrnu, která umí všechno, to je ona, jo. Což se mi úplně jakoby nelíbí, má umí ty french friesy, premium brambory, špagety, rajčata, mixovaný salát, míchaný salát, jo, hranolky, premium brambory, řekněme čištěný brambory, špagety, popcorn, sojový bobby drink, dokonce můžeme dělat i jahodovou zmrzlinu, pšenice, mouka, cukrová řepa, cukr, on to umí prostě všechno, jo. To znamená, vy postavíte továrnu za 50 tisíc a už nemusíte stavit ty továrny, ale zase asi není to úplně hezký a není asi logický, že by v jedné továrně dělali všechno tohle ostatní. Nicméně rozumím, proč to tam je, no ale pak pro takový hračičky jako jsem já je to právě rozdělen a proto jsou tady ty budovy, proto jich je tu víc. Tady ta třeba obsahuje jenom v podstatě, jo, ty brambory nebo řekněme tu pšeničnou výrobu, tu rostlinnou výrobu řekněme, tady ta druhá už obsahuje třeba jenom tu živočišnou, že už je to hezky rozdělené, že už to není, jo, tady už máme třeba jenom tu zmrzlinu, sýr, že už to máme trošku celistý, takže já pro ukázku samozřejmě nebudu stavět ty jednotlivý, byť jsou teda hezký a na mapě bych určitě doporučil tyhle sty a člověk si to může v různém stylu prostě nějakým způsobem zakombinovat a používat jenom ty, který se mu hodí, ale pro účely samozřejmě videa si necháme jenom tu, která obsahuje teda všechno, aby jsme to měli, jak říkám, takhle tak nějak trošku. No a zkusíme si to samozřejmě naplnit, aby jsme si něco malinko z toho ukázali. Tam nejzajímavější věci, ne, určitě to nechci prodat, nejzajímavější věci, co asi se budeme chtít všichni podívat, je třeba taková ta zmrzlina jahodová, tam potřebujeme 3 mlíka a 1 jahodu, to zařídím. Mohli bychom zkusit popcorn, klidně zkusit salát taky, proč ne, ale špagety, když tam navěz mouku, hranolky by nás mohly zajímat a v podstatě už pak nic novýho. Pak tu jsou ty sojový bobby drink, ale asi nebudu ukazovat úplně všechno. Takže já tam navezu jahody, navezu tam vodu, to už všechno mám připravený. Tam mám vodu v cisterně, jahody na Iveco, mléko jaký v cisterně. A složka A, voda. Up. Voda. Voda nic. Tady vykládání, tak. Doufám, že voda se nám plní. A 2640, výborně, voda. Dále, jahody. Vyložíme vodu, už je tam připraven salát, jahody, rajčata. Přibral jsem i vlnu, byla poblíž. No, nechtěl jsem, ale tak v rámci ukázky asi nebude na škodu. Tady vody jdu s tímhle s tím, vody dost, dáme to na stranu, tak skočíme do Iveca, vyložíme zbytek a dojdeme ještě co tam chtělo, soju, pšenici, no prostě všechno vyložím, tak všechno vyložím, vykládej, tak kouknu se co to ještě chtělo, všechno dělat nebudu, ale jen tak co tu mám po ruce, tak určitě chci zkoušet oves, pak jsme říkali rajčata, už tam máme, špagety jsou mouka, mouku nemám, takže mouku neuděláme, brambory bych tam mohl navést, kukuřici a oves. Oves, ještě navezeme kukuřici a mlíko jsem zapomněl a stačí. Mlíkem, no tak říkám i. Tak, oves máme, ještě kukuřici. Tak, kukuřice, vlastně i ty brambory bych to mohl hodit, ty mám tamhle. Tam bych, jo, tak já přeskočím, že já zase se mi vypne motor, zastaví se mi vykládání, tak to přehodím ještě ty brambory a to mlíko a končím. No, poslední část, mléko, mi napadlo to tady taky trošku začárat, ať tady nejezdíme v tom poli, vypadá to takhle hned lépe. No a teď už to můžeme samozřejmě
rozjet. To znamená, já se podívám do tohohle z toho. Takže aktivujeme si co? Brambory můžeme. Můžeme hranolky, můžeme prémiový brambory, určitě můžeme. Špagety nemůžeme. Rajčatový tohle můžeme. Mixovaný salát můžeme. Ovesný drink můžeme. Vločky můžeme. Popcorn můžeme. A tady máme zmrzlinu. Tak, zbytek jsem nedělal. To jsou všechno věci, které můžem. Teď já to mám všechno, ano, uskladňování. Úplně super, kolik tam toho mlíka. A jo, mlíka je tam dost, jahody, všechno, všeho je tam dost, rajčat by tam mohlo být víc. No tak jo, tak teď posuneme čas a ukážeme si ještě tu čtvrtou věc. Čtvrtou věc naleznete, to je pecka. To oceníte možná ve finále nejvíc, to naleznete pod, to je taky na modhubu, úplně v klidu. Příslušenství k čelním nakladačům a úplně vzadu Big Bug Winch, tady ta pecka. Já už mám nainstalovanou a přebarvenou do oranžové barvy, tamhle na John Deere, takže já do něj přesednu. A co to samozřejmě umí, neumí, to je univerzální chapadlo, který vlastně má na sobě ty kurtny. Čili vy si můžete od balíků po produkty, po vejce, no hned vám to ukážu, i dřevo se s tím dobře nakládá, strašně flexibilní, strašně dobrá věc. Hele, třeba hned tadyhle, já bych mohl vzít klidně ty balíky. A ono to totiž si to udělá to L-ko těsně nad tím. Takže takhle můžu takhle ukázat, když máčknu L-ko, jakože chci kurtovat. Tu je. Jo, tak ono takhle udělá ty kurtny, ne? Což znamená v praxi, když dám pryč tady nápovědu. V praxi to znamená, on je myslím modovaný nějaký větší, tady já se obávám, že mám trošku malej. Myslím si, že existuje trošku větší, nicméně když to dáte úplně takhle k tomu, tak si myslím, že by to mohlo být všechny tři. Ano, přesně, hned, tak dva, ale když se najede trošku víc doprostřed možná. Když bych měl třeba takhle, dal to dolů. Kaž. Jo, ale tak by mu všechny tři. Ha! Úplně luxusně jako. Možná by to chtěl trošku těžší závaží, ale dají se, já nevím, můžeme simultánně zkusit hodit na Iveco. Tohle je opravdu strašně dobrý pomocník a převozník. Samozřejmě Big Buggy, všechno, co vás napadne, i to dřevo, já ukážu jenom. I auto se tím dá nadzvednout, ale chce to samozřejmě buď najít asi lepší čelňák. Trošku, nebo větší závaží si dát, no a nebo to nebrat po třech demonstrativně. Tak, teď dáme doma L-ko, hele. Šup, a je to. Ha, to jako si myslím za mě. Tohle jako, schválně, naložili byste rychlejší tři balíky na to? Bez tohohle? Já myslím, že asi těžko. No tak záleží potom, jak si to člověk předpřipraví, ale tak to je první, třeba balíky, jo. Jakoby ještě bych mohl ukázat, že myslím si, že to zvedne i auto. Co jsem tak viděl, tak zkusíme tady zvednout ještě borca. Si náhodou. Tohle je na modhubu. Do popisku opět to zkusím dát, ale na modhubu byste tohle měli bezpečně najít. Fakt že jo, ale člověče. Sice teda samozřejmě s tím zvedáním bude trošku problém, protože to je těžký, ale kdyby tam byl silnější stroj, potažmo nějaký modovaný kolový nakladač, případně jiný ten nástavec, za mě super věc. Funguje to na produkty a funguje to hlavně i na dřevo, což si ukážeme nyní. Tak, tady setnu tyhle borovice, statný dvě. Tak já to jenom, ježiš, no to se rozpadlo takhle. Tak počkej, tak. Ujeď! Tak. Já bohoblu přesně jenom ty vedle sebe. Zase jenom opět, kdybychom měli nějakou demonstrativní ukázku, jak by to tak mohlo jako fungovat a funguje. No já samozřejmě nemám ty správný nástroje, teď jo, Typhoon nebo něco, ale já si teď chci ty klády dát takhle trošku tak vedle sebe. To dává větší smysl. Tak teď třeba takhle řízneme. Chci jenom ukázat, jak je to flexibilní a všestranný samozřejmě. Ne, jak to tady takhle hloupě. Dáme si klidně větší, aby se neřeklo. Takhle šup. No mezi tím si teda samozřejmě chci popohánět čas, aby jsme měli tu výrobní budovu za sebou. Tak a teď právě na tom dobrý tom, že já zase opět, když takhle najedu. Tady byl ten prostředek, myslím, že zhruba tady. A když si to zase takhle hodíme, hele. A tady je tak prostředek zhruba.
Stup. Prostě strašně dobrá věc, jako fakt, co si budeme povídat. Samozřejmě on to veme i tři ty klády, jo, a dlouhý pěkně, s tím se dá nakládat. No, s tím se dá nakládat i jakoby ta Tatra, co mám třeba na ekofarmě, tak s tímhle se dá nakládat úplně krásně, jo. To se ani nehne, nepřevažuje, prostě to drží. Fakt strašně dobrá věc. Strašně dobrá věc, takhle přijedeš, jo, prd, dáš elko, položíš, jsou na zemi. Opravdu super, jako super. No, my tady čekáme na naše první produkty. Nějaký, nevím. Taky, ještě si postavíme ten prodejní bod. Prodejní bod tady koukám, přibyli v tom paku, nebo co já si nepamatuju, tak tady ty tři. Tady se dá koukám všechno, mi se líbí ten stánek, tak ten si vyzkoušíme. Stánek si dáme semle. Stánek a pak třeba zkusíme ten francouzský. A jedeme ve francouzským štýlu. Tak, tak to tady necháme. Šup, šup, šup. Tak, první produkt je výborná práce. Popcorn a tady to pitivo, či něco takového. Jo, to se dá vzít dokonce ručně, to jsem chtěl slyšet. A tady máme jahodovou ice cream zmrzlinku, nádhera. Hezké krabice. Stačí na ukázku, hele. Úplně bohatě. Bum. No, urodilo se nám víc produktů, než je zdrávo. Máme tady spoustu pěknou, pestrou paletku produktů od popcornu. Tam se nám udělalo to pitivo nějaký sojový, co to je popcorn, vidím. Vidím zmrzku, vidím skoro všechno. Jdeme to zkusit prodat. Samozřejmě výhoda těchhle z těch modů, nebo těchhle z těch výrobků a produktů vůbec jako takových je, že jsou ze základních komodit v podstatě, jakoby nepotřebujete nic navíc, jo. Ovec, zmrzlina, mléko, jahody, že jakoby rozšiřují tu funkci v tom základu, navíc teda tím pádem si myslím, že měly být i na modhub, pro konzolisty dostupný, když jsou na modhubu, takže v tomhle tom vidím velké plus. No, možná trošku vypadají, mohli si pohrát teda možná s těma texturama, i popcorn se mi líbí, tady to, no, to je takový, no ta voda, ta zmrzlinka. Popcorn a tady to, dejme tomu, ta fialová krabice jsou celkem fajn, a ty prémiový brambory, ty taky nevypadají třeba špatně zrovna, no. Ale to, ty bílý krabice se mi zrovna teda moc extrémně líbí. Tak, já si myslím, že to by mohlo teda stačit dneska. Já to teda ještě říkám pro nás, samozřejmě, nebojte se nic. Tady jsem chtěl ještě ukázat a zkusit si naložit, jestli to veme i 6 třeba těch krabic. Tady ta věc, ale to už si myslím, že asi moc, ale zkusím to, co by ne. Hodíme to tady borcovi do toho supermarketu. Musíme takhle. Kaž? Ale to vzalo jenom zrovna tuhle tu jednu. A nicméně pěkně. Jo, líbí se mi, že si můžete fakt cokoliv si vytáhnout, prostě odevšať. Jakoby to je fakt dobrý, no, to je fakt dobrý. Protože tady to asi půjde jenom po dvou. Tak já vám ty brambory. Hup. Počkej, tak to nechci vzít více. No to nevadí, pojedeme po jednom. Kolik dáš za prémiovou bramboru? Takhle, ukáž, to budou 6,91 prodané produkty. Jako takhle, určitě lepší pro spoustu lidí to bude než třeba čelní nakladač, že jo, jako než někdo naloží čelním nakladačem kolikrát tady to, ale to mě počkej, to je jako divný, že to nejde takhle. Zkusím z boku, to podle mě musí vzít dvě, akorát na to jdu špatně. Ukáž, zkusím to takhle. No jo, to říkám. No, prostě myslím, že fakt pro spoustu lidí lepší než čelní, ale hlavně nespadne ti to, můžeš s tím manévrovat. Tomuhle jako dávám fakt 10 z 10, jo, můžeš to hezky nakládat. Takže tohle již brzy určitě na ekofarmě 100% bude, hele. Šup, teď to takhle pustím. Ne, bomba. Nakládáníčko jedna radost a nepotřebuješ ani autolot, čověče. No a už tím můžeš praskat obchodníkovi to někam teoreticky prodat a podobně. Což můžeme vlastně vyzkoušet ještě tady. Veme to i balíky, si vážem, obě, ne? Ne, ty nechce. Ale za 492 nám. Takže tohle byly body, které najdete samozřejmě 3 na modhubu. Jediný ten sklad na ty kameny vám dám do popisku, protože ten ještě na modhubu není. A z farmářova průvodce určitě všechno. Poprosím o like, odběr, ať zase samozřejmě vím, že to má smysl tyhle videa vám dávat. A budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, užívejte a ahoj.